Jetta, toč to, Jetta. Nemůžu zbyt, ale. Rozbryz tohle. Už přestává. Přestává si, no. Chodníky neuklízené, Dubrovský špinavé, nevymění. Ještě pořád točíš? Já jsem šlápla přímo do vody. Do vody. No, zatočíme video a dáme tomu track a rozkázím. Aha. Midstore. Ale není zima. Akorát je to časný. Jako není tak slyšet ten zvuk toho. To ani nejde vidět, že sněží. Není zima. Ale je to počasí. No je dobré počasí, než to jde. Tak jdeme do ofenzívy. Let's go. Štěvo, proč ho držíš kolem krku? Lebo ho ľubím. Okay. Tak to potom OK. Aj teba ľubím. Aj teba. Ideme do Osibio? Nie. Prečo? Tam predávajú tu kriky, lizátka a podobne. A jo? Jo? Příště, jo? Jo. Osibio. O, spadla mi tady vločka. Dívej, co to dělá ta kamera. Vidíš? No to sněží. Ještě to nikdo neodhrabal. Už se blížíme k Timovi. Tim Hortons. Já to musím utřít. Já mám úplně rozmazanou řasenku. Určitě. Oh, já mám sníh na hlavě. Sorry. That's okay. Go. Teď vcházíme do Tima. Chceš podežky porno? Chceš? Co si dáme? Co? Proč to mají tak pozdě, když to mají měsíc otevřené? A tam je náš stůl. Videodokumentář. Videodokumentář našeho stolu. Fuck, it's not double. What? It's not double. To měl být reklamu. Já bych si četl svůj papír, on dostal po každé něco jiného, to papírový barista. Velvet muffin. Já jsem za ten, zrovna taky ten piken, co to bylo. A jo, to je to nový. Ale nechoď tady, no, došli na street. Škoda, že nejdu vidět ty světla. Dělej komentář. Ty dělej. Ty dělej komentář. Víš jak? Jak Počkej. sněží v těch novinách. Jako oni jsou vždycky o auto. No, to je ta rušná street. Nie, to neviem, že policajti. A Fil, udělej toho komentátora, vole. Z počasí, vole, jak stojí někde to, koukám tam ten vítr, nevidím ani půjčku. Na 4 roky
tablet. Rád Ne. jsem už išel do vysílání, ale mrznem tady jak kokot. To můžem ojebat do piče. Ano, a takto se končí kariéra moderátora. Kde bolo? To sme minule pozerali. Na Slovensku to bylo. Bolo na Slovensku? Ladies first. Thanks. To už je třetí auto. Natáčej pořádně ty auta. Dneska to je busy. Ne, nenatáčej mě vůbec. Já tě vůbec nenatáčím. Ne, my nenatáčíme vůbec. And this just this video came. This video just came in. Ah! There are some hooligans. No hooligans. Huligáni vždycky s vámi. Mně přijde, že se tu brodím ve sněhu. Mám muset improvizovat s nějakýma větvama. Četka, já jsem podřízený šárky. Moja řízená, já supervizuju. Tomu tím. Pořádnou gulu. Už dostal rkev? Mrkví. Vlastně já přes jako mrkev a olí. Tam coal and a carrot. Ještě odjedeš na opačnou stranu. Ah! To se nesmí stavit křižovák na prostřed křižovatky. To není napsané, že tady nesmíš volat, tady je zemlák. Ještě odjedeš naopak. Tady někdo napsaný. O, tu je... Ty vole. Ty... Co? Už nás přepnou ze studia. Jo. Jsi připravený? Počkej, ne. My jsme tak nalíčený. Dějte. Tady ne, paní kokoti. Dělají kule. Mrzne. A tady máme intersection snowman. Ty čo mokrý jak... Pro televizi hovna, Pavel Škov. Oh my god! Mistake, fatal mistake. Já nic, já to muzikál. Ty vole. Tady nemůžeme nechat takhle. To ne no. To opravit. Ještě ty jsi to špatně plácal. Ty to spláceš na sebe? Pomůž Filipovi. Plácal, se to nerozpadne, rozek tam ta. To nejsme furt teplý, ale teďka zrovna teplý jsou. Mě dochází baterka, můžete si pohnout. Ty natáčej. Počkej teďka. Finálku. No. Můžete to už odnést? Můžeš to vypnout? Ne. Esej, ty na Fox. To má dobro. Ha, ha, ha. Aha. A dostávaj tam To neuzvedne. Ale já pomalu to na to, pomalu. Pomalu. Tak to rozjeme. Ale to mě jako vládí. Tam dvě. Ještě to dělat nějaký kliky a... Počkej, já to poslepuju.